Nazdar přátelé, jak se máte? Máme tady nové videjko. Chtěl bych poděkovat těm, kteří mě v item shopu v Support Creator podporují. Mají tady napsané moje jméno Viral Eric. Díky vám tady to videjko může být. Takže díky moc a jdeme na video, baby! Zatím, čau. Čau. Ty jsi nehetej teďka, ne? Teďka trénuješ? No jasně, to dáme. Ty vole. Ten druhý je low? Kam jsem dal? On mě dorazí, on mě... To prostě je úplně nahoře, jak přidali ty... Shieldy a ty. Já ho nedorazím toho kámoša a on mě zase dorazí, vole, já už na to nebudu to dělat. Je tam vlevo, dole, pod tím stromem. Ježiši, já jsem si dal granát. Pod tím stromem vlevo je. To je boudě. Ne, to je mrtvej. To je mrtvej, no. Že mi to není matra, ne? LOL. Dobrej, dobře se sekl, viď? Levo, na balonky. Dva. Balonky ne. Tu dva, jo, na balonky. Ne. Dobrý nežu. Na balonku, kámo! To na balonku, to na balonku, to na balonku. Tej mi to na balonku. Čau kluci! Ještě nějaký... Podle mě to bylo všechno. Dobrý, no. Vypráskáno. Protože mi dorazil, ty vole. Já už budu dorážet. No to musíš tady v tom, no, v tom nastavení. Dává ti to shieldy, no. Jsem fotbalista. Žiješ? Já nemám zbraň. Pojď za mnou do prostředu, pojď. Jsem tady a mám i shieldy všechny. Jde po mě? Má 72, dostal. Bude mrtvej. Ty vole, on se riftl, já jdu po něm, protože on má 5 hůb. Vrátím se. Uletěl mi, jdu za tebou. Jdu za tebou, vydrž. Mrtvej? Mrtvý. Ty taky? On mě ubral. To je vole! Ne! Dobře, no. Jsem pomalej nebo... Tak to prostě měli dát za nok jakoby, a ne za doražení. Měli to dali za jo, no. Tak jo. Ty dostaneš shieldy a každej na něj, že jo? Jo. Prostě, ale oni to dají prostě za to, že musí dorazit. To je pravda, no. Oni motivují ty doražení, takže kdyby to dali fakt za nok, tak to tak neřešíš. A klidně si ho necháš zvednout, aby jsi získal znovu za něj třeba. Jo, souhlas. Třeba teďka v tom Battlefieldu má být to, že když ležíš na zemi, tak máš ještě pistolku a můžeš ještě do něj střílet. To je dobrý. Nějakou malou damage aspoň, že? Mhm. Jo, tady. Tady. Mrtvý. Doražený. Nemám broku, nevím co s tím. Nice. Na druhé straně ještě týpek, jo? Je skoro mrtvej, pojď klidně se mnou. Jeden dole a má tam ještě kámoše. Je dole, ne? Tady. Tady. Máš ho? Nice. Staví se k tobě? Dostal. Dobře, jdu na něj.
Tak. Nice. A druhý byl někde u mě, podle mě. Tady je. Já slyším, ok, je. Minus 60. Do bílejch. Můžeme ho pušnout, jestli můžeš? Jo, ty nemůžeš. Ten jeden je skoro mrtvej, já jdu dorazit. Pojď se mnou, jestli můžeš. Já nám má to, no. Ten jeden vpravo máš jedno, dostal nahitováno. Nazar! Tady. No, já jsem rozhodovaný od něho. U mě je dole? Škoda. Prostě se, já jsem neměl náboje, ty vole, dobře. Triku trikenos. Pleasant. No, můžem. Vystřílet. Takhle na začátek do pleasantu, jo? Mám tady týpka. Ale má minigun. Kdo má víc? Má skupa, že to oh baby! Jirka to tady skumpáčoval. Pojďme tu broku. Oh baby! Mrtvolky tady. Z druhé strany. Knock. Oh baby! Ty jsou mrtví tady všichni. Dáš mi tu broku? Máš už dvě, ne? Mám, dám. Dík. O, další. Dobrý. Je tady u mě. Je dole. Kde? Je mrtvá, už to. Nice. Ještě tam máme dalšího. Je tady u mě někdo? U mě. Nice. To seklo. Ty vole, ho nedal? Ne. Jak já mu dal 2k pumpou, kámo. Za 100 něco a za... On se sekal asi, protože já jsem ho taky dal a netrefil jakoby. Ještě jsou tady někde. Tamhle. Nahoře na střeše. Vidím. Mě chce snipovat, zkus ho střílet, on míří na mě. 44 je mrtvej. Není jakoby, ale bude za chvilku. Jo, tam jsou dva. Mrtvej. Viděl jsi to? Ne. Ty vole, jsem na něho naletěl, ty vole, jak nějaký frajer. Tady někdo hituje. 44 ten jeden. A ty, co tam jsou na zemi, ty co? Jsou další. Jdem za něma, pojď. Tady jsou ještě další. To na který jdeme, ukáž. To u mě, pode mnou. Ale jo, on uletí teď, no. Jdeme asi za něma. Dostal 36. Bude mrtvej, já nemám náboje. Jedu po něm. To byla možná chyba, no. 72. Je dobrý, ale má strašně málo životu. Kde? Umřel. Jo, dobře. Se zabil. Stavil hodně vysoko. No, jeden. Nice. A druhý? Další... U mě. Další tady běží po nás. Zvládneš tam toho tvýho? Ne. Nezvládneš? Dobrý, běžím. Je tady u tebe, jo? Do tebou? Ty vole. Jsi dostal za mě? To je někdo jiný. U mě? Ten tvůj skin? No, to je.
Tě dá nazad. No, tak on umřel, no. On umřel. Ten God Soul. Really? Ty vole. Ne, to jsou jiní. To je Alkan přemotivaný. Není to Alkan se Stroukem, vole. Kámo, asi jo, vole. Kámo, to vypadá jako Alkan se Stroukem. Já nemám matro. Mají stejný skiny, kámo. Nemám matro, vole. Nebyl to Alkan, ne? Ne. Ty jak kdyby byl Alkan, vole. A to když je potkáme, vole, oni to teď jde hrát? To bude prdel. Tady vlevo? Poli? Čest? Dostal do bílých? Jdem po nich, pojď. Zdrhá. Zdrhá úplně pryč. Dostal, nemáš shieldy, dostal 13. 21. Po oba? Jo, jsou mrtví. Lala, yes. 25 bílý. Skvěl střílet, 25 bílý. Jeden hit, jeden hit. Klidně za ně můžeš letět, má 25 životů. Já ti udělám tady healy. Ale máš životy od něho. Díky. Já ho nevidím, ale. Oh. Au, oh, někdo mě tady práší. Nezdu za, fakt? U mě. Ty vole, jdou po mně, hard. Jdu po mně hard, jdu za tebou. Poletí za náma, jo, za chvilku docela velký tady hardeři, tak se trošku připrav. Pojď je střílet, oni poletí za náma, kámo, do vzduchu. Je tady pod náma typek, jo? Jo, ale oni fakt letí za náma, kámo. Dostal 27 shieldů. Pachá týka tu nás. Má dal jump, se jumpet. Pojď pryč. Jo. Ten mrtvý je, zabil jsem ho. Nice. A ty jsi najeťák. 14, krásný, 16, 15. Olala. Dobré. Fatal, přežijeme vždycky. Proč si věříš, vole, víš? Neznám, no. Vždycky si věří, dva. Takovou rut, jedu úplně stejnou vždycky, na barák, tam dozadu, pak je vezmu, takhle. To pozbírám po cestě. Nemáš shieldy? Ten hnědej nemá shieldy, jo? Červený nemá shieldy. Jdu po nich. Nice. Hey, mančo. To ti dává anonymous, vole. Oh! Sorry, omlá. To jsem se lekl. Jo, beru.
Hlava, mrtvej. U mě nějaký týpek? Je vole, já jsem ho zabil, on tam pil shieldy. Je u mě? Jo kámo, dostal 86. Jdu po něm. Jdi do mě. 71 hlava. Pojď, pojď, pojď. Utoč, utoč, utoč. Nice, ne, mrtvej, mrtvej. Nice, nice, nice. Někdo u nás? Ale pod ná, jo, u nás. Jo, jo. O, on mi tady dal trafou. To je parchant. Wow, to je přemotivovanec. Tak tady je přemotivovanej. Tak já mám hodně štěstí, no. Teď mě přiskočil, když jsem vystoupil z vozíku, tak už jsem měl trapou oddělanýho. Co dělá prd? Dej si trapu, dej trapu, máš? Dej trapu, půjde k tobě, bude tě rašovat. Tě pod... To se střelí. Holy fuck. 15 killů. Solo dua. Ale kdyby mě to nesestřelil, nebo to nebo. Ale kámo, kdybys viděl, jak je přijde, ty říkal, někdo je u nás a já jsem vystoupil z té koule, pojel jsem se nahoru a už jsem byl obestavěný a měl jsem trapy s obou stran, kámo. To hit. A než jsem se chtěl probít ven, tak mi dala znova hit ta trapa. No nic, tak dobrá hra. Tak čau, zase příště!